Takže ahoj Petře, teďka se konal feature match 5. kola, jak se dopadl? No já jsem 2-0, bylo to celkem rychlý. A co se stalo? No hrál jsem mirror match s Liborem Šťastným. A v podstatě ne tak úplně mirror match, protože nesehnal benchwiny, který zrovna na mirror nejsou úplně dobrý. Aha. To zase až tak jako nevadilo. Nesehnal Eldrazi monumenty, což už je trošku horší. Jasně. A v podstatě první hra je v principu o kostce, protože oba dva hrajeme counterování za příšery a ten hráč, co hraje první, tak má těch příšer vždycky víc. Takže jakoby ten, co je na draw, tak má jakoby 4 mrtvý karty automaticky. Navíc jsem si úplně neuvědomil, že vlastně vím, s čím hraju, protože jsem si nenechal úplně optimální ruku. Vlastně si myslím, že to mohl být a měl být mulligan. A dostal jsem spoustu tokenů a overrun, přičemž já jsem měl naopak ty benchwiny, které jsou úplně k ničemu. Jasný. A druhá hra už byla v podstatě zajímavější. Aha. Protože nasideboardoval jsem negačky, oponent v podstatě flash freezy a foggy, což jsem samozřejmě v té době ještě nevěděl. Ale byl jsem na play, což bych měl mít jistou výhodu a v podstatě druhou hru vyhrát a třetí by se měl rozhodnout. Ale dal jsem si 3 maligeny, které v podstatě nebyly nějak o rozmýšlení, protože... 3 maligeny, takže to jsi šel na 4? Šel jsem na 4. První ruku jsem měl něco jako jedna země bez akcelerace, a další ruka byla bez země a třetí ruka byly samý země nebo něco na ten způsob. Takže vlastně to bylo 6 zemí a pak 5 Norland karet. Na těch 4 by se to teoreticky ještě dalo, pokud by si opravdu nechal nějakou riskantní ruku, ale dolíznul jsem si druhý Eldrazi monument, což je v podstatě maligen na 3, a pak 2 ty Wolfbriar elementály, kteří prostě na 3 manách taky nějak nezáří. Oponent hrál místo Wolfbriar elementálu, hrál za 5 many kouzlu, co dává 3-3, 2-2 a 1-1, což v podstatě podle mě je o dost horší, protože za 5 many má 3-3, 2-2, 1-1, já mám 4-4 a 2-2 a za každou další manu navíc je to prostě ta karta lepší a lepší a lepší. A... Jasný, no prostě smůla to vypadá, ale pořád máš 4-1, je to tak? První hra spíš chyba, druhá hra smůlička, docela veliká. A no 4-1, teďka někoho zmušnu, pak se s někým dám remísku a bude to ještě dobrý. No, tak držíme palce. Díky moc za rozhovor. Taky díky.